Se pak vrátíme, nebo vrátíme se k tomu mostem, buď si stejně do tímhle. Já myslím, že tam bylo kostela, to je takový tady místní velký. A tamhle, jak je ten bílý barák, takový starý, co má nic moc na sobě. Když je doprava, když je takový nízký, co si máte ten důvod, že nejde.